Ahoj děti, podíváme se na stranu 51. Je nadepsaná soustava rovnic. Co to je soustava rovnic? No, otevřu si první cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte. Aha, soustava rovnic. To jsou dvě rovnice, kdy tady potom s těmi neznámými něco ještě společně uděláme. Takže co já tady vidím u toho cvičení? A vidím tady rovnici. 50 plus a místo písmenka tady je geometrický tvar plus čtverec rovná se 300, takže jak vypočítám neznámou čtverec, takže 50 a kolik chybí do 300, pomůže nám očítání 300 minus 50 a čili neznámá čtverec rovná se 200. 50. Tak, to máme tu jednu, no a teďka druhá. 80 minus kruh rovná se 70. Ajajajaj, hm, tady je problém. Pamatujete, 5 bez kterého čísla rovná se 3. To byl ten jediný příklad, kdy... Ke odčítání nepomůže sčítání, a tady si ale musí to odčítání pomoci samo. Čili 5 bez 3 rovná se 2. Takže tohle to teďka tady použijeme. Takže kruh rovná se, tady si pomůže to odčítání samo. 80 minus 70. Čili kruh rovná se 10. Když dosadíte 80 bez 10, je opravdu 70. Jenže my tady máme ještě s těmi neznámými něco udělat. Čtverec plus kruh rovná se, takže čtverec 250 plus kruh 10 rovná se 260. Tak, tohle je moje ukázka, jak počítat takovou soustavu rovnic. Přerušte si video a zkuste to B. Tak jak jste se s tím popasovali, tak ještě společně. 60 krát trojuhelník rovná se 3000. Trojúhelník rovná se násobení, takže dělení 3000 děleno 60. Trojúhelník rovná se 0. Pryč. 300 děleno 6, to máme 50. Takže trojuhelník 50 krát, no a 100 krát kruh rovná se 200. Kruh rovná se. 200 děleno stem. Takže to se rovná 2. Tak kruh rovná se 250, krát 2 rovná se 100. Tak teď se podíváme na to řešení 250, 260 a tady 100 tady to zapsali dolů, já jsem využil toho řádku nahoře. Bezva. Tak a je tady ještě jedna stránka, takže opět si přerušte video, no a zkuste vyřešit tyhle ty soustavy rovnic. Máme hotovo. Možná, že mohl být problém tady. Takže Tisíc minus kruh rovná se 550. A jak jste vypočítali neznámou kruh? Aha, tisíc minus 550. Tady si opět odčítání pomohlo s, e, samo. Tak, a jaká, jaký je výsledek? Takže tady kruh byl 450, trojuhelník 400, odečetli jste to vzájemně a vyšlo vám 50. No a tady čtverec 2000, trojuhelník 150, sečetli jste, zjistili jste, že součet těchto čísel je 2150, tak bezvadný. Takže jsme trošičku otevřeli vrátka do soustav rovnic.